Pražská pouť se velmi podařila. Já jsem vlastně tady oba dva dny, tak tady jako tak procházím, přecházím. Bylo tady spousta lidí, přestože vlastně probíhal i triatlon na Nováku, takže příprava vlastně tento víkend byla opravdu plná lidí, tak si myslím, že se to hodně povedlo, máme krásné počasí. Součástí letošní 33. hornické prokopské pouti v rámci Hornického muzea Příbram bylo jednak divadelní a šermířské představení v podání divadelka pana magistra Bílka a sdružení Adorea, kteří nám přiblížili dobu Jana Antonína Alise v 18. století a dobu, kdy on vlastně dokázal prosadit těžbu z hlubinných dolů a i vlastně jeho zásluhou Příbram tvořil to obrovské bohatství těchto kovů. No a další bod toho programu bylo otevření části inovované expozice o historii příbramského hornictví, kde jsme společnými silami a díky panu Šlapákovi, grafiku a výtvarníkovi, vybudovali tu část věnovanou právě 19. století, kdy došlo k tomu největšímu boomu hornictví. A můžeme stříhat. Děti říkají číma. Tatínku, já číma. Právě končí Prokopská pouť a měli jsme možnost vlastně nyní otevřít novou expozici v Cáchovně, která je úplně nádherná, já jsem z toho úplně nadšený, taky vlastně to úvodní slovo pana doktora Welfa bylo úžasný, že vlastně i úplně laika, jako jsem já, vlastně dostal do té historie vlastně celého toho hornictví, takže jsem za to moc rád. A je pěkné, že je to vlastně při příležitosti 33. ročníku Prokopské pouti. Návštěvníci, kteří sem chodí často, tak mají opět zase o jednu novinku navíc a jsem moc rád, že se tak vydařila, kdy vlastně tam máme i ten výtah, ten model výtahu, který tolik pomohl právě v 19. století horníku. Jsem rád, že ta expozice je otevřená. Tak Středočeský kraj jako zřizovatel Hornického muzea Příbrami podporuje jak ty akce, které připomínají tradice, na kterých se podílí i místní příbramské spolky, tak i úpravu a budování například nových expozic. Dneska jsme viděli nově upravenou expozici, která se týká hornictví 19. století a my se snažíme spolu s řediteli našich příspěvkových organizací expozice modernizovat i prostřednictvím nových technologií, jako je třeba virtuální realita nebo rozšířená realita. Co se týká spolupráce státního podniku Diamo a Hornického muzea Příbram, tak v podstatě spolupráce je dneska na té úrovni, že my se staráme o ty důlní díla, která jsou, a provozovatel vlastně těch prohlídkových tras a je Hornické muzeum Příbram. My v podstatě jim zabezpečujeme tu bezpečnost, aby lidi, kteří dolů se chodí podívat a přibližují se jim vlastně ty stará důlní díla, tak aby byly bezpeční. To je vlastně dneska vlastně činností státního podniku Diamo. Já musím říct, že zaměstnanci Příbramského muzea jsou velmi schopní a erudovaní a my jsme velmi rádi za tu spolupráci, která s nima je opravdu bezproblémová. Věřím tomu, že jsou velkým přínosem pro příbramáky, protože zde vzniká i třeba spousta edukačních aktivit, které můžou navštěvovat zdejší školy. Jsem velice rád, že se o to přišlo s námi podělit spoustu lidí a i čestných hostů a že se jim jak vystoupení divadelníků a šermířů, tak i naše inovovaná expozice líbila. Zdař Bůh. Po vzoru jiných měst vydává i město Příbram letos poprvé výroční zprávu. Je to obsáhlý dokument, v němž se dozvíte bez příkras, naprosto jasně, transparentně a jednoduše, jak si město v roce 2021 počínalo. Výroční zprávu můžete nalézt na tomto odkaze. Koukněte se, jsou to zajímavá čísla a zajímavé informace. Začínají 13. minutky, u kterých vás vítám.
Rekonstrukce Prokopské ulice je takovým dlouhodobým slibem města vůči Březohorákům. Teď už konečně je rekonstrukce na spadnutí. Dělí nás od ní v podstatě jenom podpis smlouvy. Práce mají být zahájeny ke konci léta a budou se dotýkat celých 700 metrů Prokopské ulice. V rámci té veliké investice, která nás tady na Březových horách bude čekat a jejímž zhotovitelem je první SČV, je kompletní výměna všech sítí. Vodovod, kanalizace, 390 metrů plynového potrubí, veřejné osvětlení a na závěr samozřejmě povrchy. Ty mají jednu zvláštnost. Budeme se snažit použít kostky, které jsou ukryty pod nánosy asfaltu. Stejně jako kostky budeme snažit používat i ty obruby, které jsou tady již mnoho desítek let a k tomu místu tady rozhodně patří. Jak jsem možná říkal, rekonstrukce bude dlouhá a náročná, a to nejenom pro stavební firmu, ale i pro zdejší obyvatele. Budeme se snažit stavbu etapizovat tak, aby případný zásah do pohodlí života byl co možná nejmenší. A ještě dvě informace. Součástí rekonstrukce bude i výměna kontejnerů. Už tam nebudou takové ty ošklivé plastové, ale polozapuštěné, ty zemní kontejnery. A během rekonstrukce dojde i k instalaci bankomatu v plotu u základní školy. Z Prokopské ulice, jejíž rekonstrukce je právě před spuštěním, jsme se přesunuli do ulice Generála Kohla. Tady naopak jsou práce dokončovány. Už za několik málo týdnů bude tady kompletně hotovo. Například parkovací místa, kterých tady nově bude 194. Součástí obnovy celého prostoru jsou i polozapuštěné kontejnery, které tady nově naleznete na 5 místech. Bývá ještě dodělat terénní úpravy a chodník, který kopíruje celou délku hlavní komunikace. V projektu se počítá pochopitelně také s výsadbou nové zeleně. V oblasti Flusárny je čilý stavební ruch. Právě teď se tady dokončují autobusové zastávky, které jsou takovou předzvěstí velkého projektu odstavného parkoviště, se kterým se začne také na přelomu léta a podzimu. Projekt, který začne ještě do prázdnin, je úprava vstupu na nový rybník. Pojďme se tam podívat. Jak můžete vidět na vizualizaci, tak vstupní brána do nového rybníka bude úplně nová, bude vypadat úplně jinak. Pochopitelně si to vyžádá dílčí omezení. Vstup do areálu nového rybníka bude realizován o kousíček dále ve směru k junior klubu. Důvod pro změnu anebo opravu vstupu na novák je nejenom estetický, aby to hezky vypadalo, ale také bezpečnostní, abychom vyřešili takovou nepřehlednou situaci, která tady před vstupem do nového rybníku je. Součástí projektu je i výměna těch nefunkčních solárních lamp, minimálně tady na této polovině směrem ke kruhovému objezdu. Když budou probíhat práce na vstupu do nového rybníka, je zcela logické, že ten vstup bude uzavřen. Ale nebojte, na novák se dostanete, bude udělaná díra v plotě o kousíček dál směrem k junior klubu, kudy bude možné do areálu vstupovat. Další věcí, která se na nováku chystá z těch investičních, je obnova lávek přes potok, které již dávno nejsou v dobrém stavu. V době letních prázdnin každoročně otevíráme pro veřejnost školní hřiště. Nejinak tomu bude i letos, a tak v době od 1. července do 31. srpna mohou sportovci využívat hřiště zde u základní školy Jiráskovy sady a hřiště u základní školy Bratří Čapků. Hřiště, na která budou umístěny mobilní toalety a odpadkové koše, budou otevřena denně od 8 do 20 hodin. V posledních dnech jsme obdrželi hned dvě kladná vyrozumění u dvou žádostí o dotace. První z nich je dotace na adaptační skupiny pro děti ukrajinských uprchlíků, a to ve výši 7 320 000 korun.
Na realizaci adaptačních skupin poskytlo tuto dotaci Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. Ráda bych ještě připomněla, že doposud v Příbrami fungují 4 adaptační skupiny a nejinak tomu bude i v období července a srpna opět 4 adaptační skupiny. Druhá dotace směřuje do města z Ministerstva kultury, a to ve výši 1 100 000 korun ve prospěch rozvoje městské příspěvkové organizace Galerie Františka Drtikola. Jak můžete vidět, na Březových horách se připravujeme na velikou slávu, na Prokopskou pouť, na kterou se můžete těšit 2. a 3. července. V sobotu začíná program ve 14 hodin na náměstí Je a Alice a na Dole Marie. Těšit se můžete na koncerty, tanec, komedianty či ukázky práce dobrovolných hasičů. V 21 hodin vychází z náměstí TG Masaryka průvod takzvané Čepobytí, který projde městem. Druhý den pouti začne hornickou parádou, průvodem směřujícím opět z náměstí TGM ke kostelu svatého Prokopa. Příbramské léto to není jenom Prokopská pouť, ale jsou to i další akce. Například na Novém rybníku budeme pokračovat v tom superhrdinském tématu. Čtvrteční tréninky superhrdinského léta se budou konat po celé léto na Nováku. Po dobu prázdnin budou probíhat také známé a oblíbené animační programy. Vážení a milí, z 13. minutek je to úplně všechno. Sluníčko svítí, je léto, je nádherně. Užívejte a mějte se fanfárově. Dobrý den, vážení diváci. Mimořádná situace si vyžaduje mimořádnou relaci. Naše společnost bude totiž již brzy reálně čelit bezprecedentnímu kolapsu, který by vás rozhodně neměl nechat klidnými. Do studia Les proto přišli hned 2 naši stálí hosté, aby se s vámi podělili o záložnou energetickou aktualitu. Jedná se o tak průlomovou informaci, že by vás měla vtáhnout do ulic s jedním cílem. Vyčistit sídlo vlády jako Augiášův chlév. A pokud se k tomu odhodláte, laskavě si přitom uvědomte, že ani jedna z předchozích vlád neudělala prakticky nic pro odvrácení současné situace. Nevěřte nikomu z těch, kteří už u moci byli. Nepředstavují žádnou zvláštní autoritu. Ale zpět k výpovědi zde přítomných hostů a respektovaných odborníků na energetiku Ivana Noveského a Vladimíra Štěpána. Vážený Ivane, vážený Vladimíre. Mluvte na rovinu, vůbec se s tím s ničím a s nikým nemazlete. Nemlčte, prosím. Tak já s dovolením začnu. Já myslím, že máte naprostou pravdu, že v současné době a v příštích měsících počínaje červencem, vyvrcholí krizová situace v energetice. Ta bude způsobená tím, že Ruska s největší pravděpodobností jako důsledek sankcí uzavře téměř veškeré dodávky plynu do Evropy. Zůstane jenom nějaké minimální množství. To znamená, máme 2 problémy. Fyzicky tady nebude plyn od někdy 11. července. A druhá věc je, že pokud bude, tak bude za tak strašlivé ceny, že to málo která domácnost zaplatí nebo i průmysl. Takže dojde k přerušení dodávek plynu už toho 11. července? No, jednoznačně ano, protože Nord Stream 1, která je vlastně dneska rozhodující pro nás, protože tam tudy jde plyn do Německa a přes Německo do České republiky, tak vzhledem k tomu, že bohužel teda Siemens jako německá firma má zablokovaný kompresor v Kanadě, takže tím pádem vlastně technicky nelze dodávat to množství, protože jeden kompresor je tam zablokovaný, druhý je vymontovaný, třetí kompresor už dosluhuje z hlediska motohodin, to znamená, je potřeba prostě udělat odstávku. Takže Rusové udělají odstávku, což je v podstatě v současné době katastrofické pro nás, protože Nord Stream 2, který by mohl být z hodiny na hodinu, protože je plný plynu, je připravený do provozu, by mohl být okamžitě zapojen a okamžitě by mohl začít dodávat svých 55 miliard kubíků ročně, tak je bohužel mimo provoz. Proč se to zařízení neopravuje?
Kde je tedy ta hlavní příčina vlastně toho zastavení dodávek? Protože nebude to asi tím, že je tam jenom ta porucha. Ta hlavní příčina jsou protiruské sankce, na které Rusko reaguje. Můžeme se domnívat, jestli nakolik je to pravdivé nebo ne. A je to realita a tady je jedno velké nebezpečí, na které jste upozornil. Tím, jak jsou to sankce, tak my nevíme, jak dlouho budou trvat. Protože pokud se Rusko s EU nedohodnou, tak to může trvat i celou zimu. A když to bude trvat celou zimu, tak máme právě ty dva důsledky, že nebude plyn. Jako nástroj máme plyn v zásobnících a ten budeme muset čerpat už od července. To znamená, že nám dojde nejdéle v prosinci před zimou. A naši sousedé jako Německo nedávno prohlásili, že nám nepomůžou. A není žádný jiný stát, který by nám pomohl. Nebude mít nikdo jako pozor. To je ta evropská solidarita. To je ta solidarita. Tady bych Vladimír možná trošku opravil, protože Vladimír říká, dodám plyn v prosinci a on ten plyn může být podstatně dříve, protože my vlastně nevíme, kolik toho plynu v těch zásobnících, které jsou na českém území a nepatří České republice, patří německé společnosti a dva další, které patří ještě někomu jinému, tak my vůbec netušíme, kolik v tom je českého plynu. My víme pouze o tom, že ministr Síkela koupil nějakých asi 230 milionů kubíků za 37 korun za kubík, ale to je všechno. Další informace nemáme. To znamená, je otázka, komu ten plyn patří, kterým obchodníkům patří a je otázka, jestli ty obchodníci ten plyn neuplatnějí třeba v Německu ve finále. Možná proto RWE přerušilo prodej těch zásobníků. I to je možné. Umíme vlastně vyjmenovat adresně tedy, kdo je vinen v naší republice za to přerušení dodávek z Ruska plynu? No adresně, ono to je těžko adresně, ono to je souhrn několika vlivů, které už se opakují, že tedy jaksi došlo k tomu, že na Rusko byly uplatněné sankce, že jo, které teda znamenalo, že Rusko začalo dodávat jenom ten plyn, který musí z kontraktů, a to je právě to, na co my upozorňujeme. Jestliže my chceme zvýšit bezpečnost, tak musíme mít taky takový kontrakt, protože na burzu už skoro nikdo nedodává. A pokud dodá, tak to bude za takové ceny, že v zimě zaplatíme za topení plynem 100 až 200 tisíc a za elektřinu 200 až 400 tisíc. No a stát nařizuje v podstatě, přejdete z plynu na elektřinu. To znamená, stát žene obyvatelstvo a průmyslu do naprosto bezvýchodné situace, protože to nezaplatí za prvé. A za druhý ČES může tu elektřinu vyvážet. No, tady je několik ještě dalších faktorů. Jeden faktor je v tom, že pokud by se opravdu měl nahradit elektřinou ten plyn, tak to by znamenalo, že okamžitě ze dne na den by tady museli stát tři nové Temeliny a tři nové Dukovany, což je samozřejmě absolutní nesmysl, zvláště když ten Rosatom to nemůže stavět, který by to byl schopen postavit, ale samozřejmě v řádech desítek let. To je jedna věc. Druhá věc, tady se opravdu jedná o to, že ten plyn a to, kdo to zavinil, to je spíš Evropská unie, protože ta opakovaně vyzývá Rusko, ať se přestane dodávat. Teď opakovaně to byly veřejné výzvy, nechceme ruský zemní plyn, chceme zastavte dodávky ruského zemního plynu a ruské ropy. A česká vláda se k tomu bohužel přidává, čili já se obávám, že tady to... Naši to ochotnými nástroji. No, já to nemohu takhle komentovat. Politika není moje silná stránka, ale bohužel, když se politici začnou spát do energetiky, tak je to vždycky problém. Já bych k tomu dodal jenom jednu maličkost ještě k tomu, co tady říká Ivan. Tady jde o to, že naše vláda závislost na východu nahrazuje 100% závislost na západě, neboli na Rusku, teda na Německu. A Německo ten plyn nedá a říká ani, že zkrátka ho bude mít tak málo, že nám nedodá. To znamená, že to, co jsme říkali, v této situaci a ukazuje se to jako oprávněné, my potřebujeme ten dvoustranný kontrakt s Ruskem, protože to je jediná cesta, kudy poteče plyn. Takže to je také ten jediný nástroj, to je jediná cesta, kudy, ano, jak se aspoň nějaké minimum. A proto to je ten druhý důvod, nejenom cena, ale teď se ukázalo ta bezpečnost, že vázat se ať už na východ nebo západ je špatné, potřebuje diverzifikovat. A od podzimu naše skupina nabízí zde přítomného Vladimíra, protože to je největší odborník na kontrakty v Evropě, jo, tak nabízíme ho jako ta skupina, ať prostě ta vláda, případně ministerstvo průmyslu, využije jeho schopnosti a ten kontrakt se uzavře pro Boha. Protože bez toho kontraktu opravdu ta Česká republika nemá šanci.
Jenom ještě taková malá poznámka. Když přejdeme na elektřinu masivně, všichni začnou zapojovat, jakmile budou ty chladné dny, přímotopy, no tak přece dojde k blackoutu. To je zákonité. No a co potom? Nebude fungovat nic. Ti lidé budou v podstatě umírat. My jistě k tomu blackoutu dojde dříve v Evropě, u nás až potom. Takže já bych zatím byl klidný, protože to spadne celá Evropa. Jasně, dobře, jako to si mě uklidnil. Takže pojďme ještě dál. Co si myslíte, v jaký krocích se to bude celé odehrávat? Kdy se vlastně vyštengrou ty ceny tak, že už to nebude naprosto možné splácet nebo platit? V současné době, když bych to bral, tak ta cena elektřiny se vyvíjela 1000 korun, 2, 3, 4, 5, 6. Teď nedávno, několik dní, jak vznikla taková ta obava, že nebude plyn, tak vylezli na 7000. A ještě to nereaguje na to, že opravdu dojde k přerušení ta cena na burze. V tu chvíli, jak to bude jasné, tak vylítne právě na to mezi 10 a 20 tisíci. Jo? A to je to, co říkám, 200 až 400 tisíc auto. A my budeme mít 10x vyšší ceny elektřiny pro obyvatelstvo než na Slovensku. Jestli si to někdo uvědomuje. A Slováci během 3 neděl dokázali se dohodnout pod nátlakem, že to zdaní, že jo, tu elektřinu z jádra, s Křetínským, který působí i tady, jo, se dohodli, že teda bude ta cena zafixovaná na těch 60 euro a my už teď kupujeme za 280 a půjde to na 400. To je naprosto nezodpovědné od naší vlády. Takže to se vracím k tomu úvodu, že ty lidi teda jako opravdu čekají, až přijdou o domy, jo, průmysl, až to za korunu někomu předá, a pak budou konat. A odbory nefungují. Tady je potřeba ještě doplnit jednu věc. Vladimír hovoří o burzovních cenách. Jo? Pokud je 6 tisíc za 1 megawatt hodinu, tak to znamená, že v podstatě ve finále musíme k tomu přičíst ještě distribuční, musíme k tomu přičíst daně a tak dále. To znamená, cena pro jednoho každého spotřebitele potom je třeba 11 korun za kilowatt hodinu. 11 korun za kilowatt hodinu, která se vyrábí za 25 nebo za 15 halířů. To je na tom to úplně šílený. Děkuji vám, pánové, za rozhovor a s vámi, vážení diváci, se těším na další pokračování u cyklu O čem se mlčí. Prosím, vy však nemlčte. Ostatně soudím, že vláda musí být svržena. V současné době je rybník Kaňka kvůli odbahnění, opravě hráze a přelivu bez vody. Ovšem to by se mělo brzy změnit a není to jediná změna, která rybník čeká. Měl by se totiž z něj stát sportovní rybářský revír. Více nám o tom řekl starosta města Jan Konvalinka. Budeme ji v průběhu leta spouštět a byl tady požadavek rybářů, který mi přijde správný, že Kaňka by nebyla povní rybník, ale že by byla součástí sportovního revíru, tak, aby bylo možno normálně na povolenku toho rybníka chytat, ne tedy po obvodu celého břehu, ale nejenom na vyznačených místech. Já si myslím, že to je fajn, že i v rámci té zelené páteře dokážeme nabídnout tuhle zájmovou činnost lidem, kteří si rádi zarybaří, tak málo které město to má, že prakticky v centru, že se můžou chytat ryby. Pro rybáře by měl být podle vedení města vyhrazený prostor na rybaření na břehu směrem k Drplu poblíž zastávky městské hromadné dopravy. S Příbrami Radek Ctibor. Pomalu se blíží komunální volby a jedním z témat, které se už nyní probírá, jsou plánované velké investice města. Ty by měl obsahovat v minulosti tolikrát zmiňovaný střednědobý investiční výhled. Nicméně místostarosta Martin Brušík, který má investice města na starosti, se před časem vyjádřil, že právě kvůli blížícím se volbám nemá cenu příliš plánovat a uvidí se, co bude dál, až potom, co voliči znovu rozdají karty. Já si myslím, za 4 měsíce jsou volby. Po volbách rada města prostě může změnit úplně všechny plány, třeba i KDU ČSL. Takže z tohoto pohledu si myslím, že je úplně jako bezpředmětný, abychom se tady bavili o tom, co bude po 23. září. Myslím si, že do té doby, na tento rok, máme schválený rozpočet, máme schválené investiční akce. Pokud jde o plány, například je a Adise, tam si myslím, že už by mělo být ještě před volbami vlastně jasno, nebo ten návrh, ten vítězný návrh. A pak samozřejmě, jak říkám, rada města, zastupitelstvo nové vlastně bude rozhodovat o rozpočtu na příští rok,
a o těch dalších letech, co budou priority. S tímto postojem ale nesouhlasí bývalý ekonom města Václav Dvořák. Podle něj městské investice plánované v současné době budou dobíhat ještě rok až dva po volbách. To, co se teď naplánuje, to se bude dělat za rok, za dva. Prostě takhle to běží. A když pan Buršík plácne takový nesmysl, že má cenu se zabývat investicemi jenom do voleb, tak je to jenom projevem té zoufalé, nevím, jak to říct, amatérské beznaděje, nevím. A v tom před půl rokem schváleném střednědobém rozpočtovém výhledu je na investice ročně plánováno něco kolem 200-250 milionů korun, ale vemte si, jen ten akvapark spolkne dvouletý limit na investice. Z velkých městských investic tak zatím vedení města oznámilo pouze podepsání smlouvy s firmou Metrostav na stavbu parkovacího domu u autobusového nádraží, zahájení rekonstrukce Prokopské ulice a zhruba v polovině července by se měly otevírat obálky s nabídkami na rekonstrukci bazénu. S Příbrami Radek Ctibor. Kvůli covidu se v minulých dvou letech nemohla uskutečnit celá řada kulturních, sportovních či společenských akcí. Jejich pořadatelé se nyní proto tyto dluhy snaží napravit. Jedním takovým restem byl i koncert připravovaný pro obyvatele domova seniorů na Březových horách. Ústav Antonína Dvořáka pro kulturní život seniorů připravoval realizaci tohoto koncertu velmi dlouho. Uskutečnit se mohl až nyní, v době, kdy již není omezeno společenské setkávání. Skladby Wolfganga Amadea Mozarta, Johanna Sebastiana Bacha, Antonia Vivaldiho či Jakuba Jana Ryby a dalších přijeli na Březové hory zahrát a zaspívat sopranistka Kristýna Kůstková, houslistka Lucie Sedláková-Hůlová a Ondřej Valenta, který hrál na čembalo. Koncert, který se uskutečnil za podpory města Příbram, v Parném odpoledni vnesl svěží vánek do všech prostor domova a naplno si jej užívali jak samotní seniori, tak i zaměstnanci domova, kteří se také přišli zaposlouchat do nádherných tónů klasické hudby. S Příbrami Radek Ctibor. Vážení diváci, vážení přátelé koní, milovníci koní a prostě všichni, kteří máte ty naše čtyřnohé kamarádi rádi, přijďte se podívat 6.8.2022 do obce Las, kam vás jménem pořadatelů této akce soutěže chladnokrevných koní si dovoluji co nejsrdečněji pozvat. A co zhruba uvidíte? Uvidíte to, co jste určitě ještě neviděli, krásné obrovské koně, naleštěné postroje, soutěžící, kteří chtějí vám předvést to nejkrásnější, vozatajskou jízdu, práci s kládou, což je imitace práce z lev v lese, a nakonec královskou disciplínu těžký tah. Soutěže chladnokrevných koní v našem okrese začaly v 90. letech. První z nich byla v Kosovém hoře ve spolupráci s jezdeckým oddílem.
a nejvíce o to zasloužili pánové Loudové a pan Stanislav Kulanda. Místo, ve kterých se soutěže podařilo uspořádat, byly Smolotely, které pořádal pan Krištofík. Později to přesunul do Roželova. Další místo, kde se konají hobby soutěže chladnokrevních koní, se staly Rejkovice, kde to pořádá pan František Kratochvíl, který je sám aktivním jezdcem nebo kočím. No a naposled vznikla soutěž tady v Lázu, kterou pořádá pan Jura se svými přáteli. To, že je tady třetí ročník, je pro všechny jenom dobře. A důležité i to, že se koná ve stále stejném termínu, to znamená první srpnovou sobotu. Doufejme, že i letos nám stejně jako loni a předloni bude přát počasí a že se stejně sejde minimálně tolik lidí jako v předchozích dvou letech. Tak já bych chtěl závěrem jenom dodat to, že takové závody, které se konají tady v Lázu bez podpory sponzorů, asi by to nevzniklo. Takže bude poděkování všem sponzorům a těm lidem, kteří k tomu pomohli. Celý den se bude na co koukat. Takže těšíme se na vaši účast a doufáme, že nám vyjde počasí. Já bych chtěl všechny milovníky koní, všechny milovníky dobré zábavy pozvat, aby sem k nám do Lázu, do Brd, aby se přijeli podívat, pobavit a odjížděli spokojeni nejenom se zážitky, ale i třeba s novými přáteli. V současné době je rybník Kaňka kvůli odbahnění, opravy hráze a přelivu bez vody. Ovšem to by se mělo brzy změnit a není to jediná změna, která rybník čeká. Měl by se totiž z něj stát sportovní rybářský revír. Více nám o tom řekl starosta města Jan Konvalinka. Budeme ji v průběhu leta spouštět a byl tady požadavek rybářů, který mi přijde správný, že Kaňka by nebyla povní rybník, ale že by byla součástí sportovního revíru, tak, aby bylo možno normálně na povolenku toho rybníka chytat, ne tedy po obvodu celého břehu, ale nejenom na vyznačených místech. Já si myslím, že to je fajn, že i v rámci té zelené páteře dokážeme nabídnout tuhle zájmovou činnost lidem, kteří si rádi zarybaří, tak málo které město to má, že prakticky v centru, že se můžou chytat ryby. Pro rybáře by měl být podle vedení města vyhrazený prostor na rybaření na břehu směrem k Drplu poblíž zastávky městské hromadné dopravy. S Příbrami Radek Ctibor. Pomalu se blíží komunální volby a jedním z témat, které se už nyní probírá, jsou plánované velké investice města. Ty by měl obsahovat v minulosti tolikrát zmiňovaný střednědobý investiční výhled. Nicméně místostarosta Martin Brušík, který má investice města na starosti, se před časem vyjádřil, že právě kvůli blížícím se volbám nemá cenu příliš plánovat a uvidí se, co bude dál, až potom, co voliči znovu rozdají karty. Já si myslím, za 4 měsíce jsou volby. Po volbách rada města prostě může změnit úplně všechny plány, třeba i KDU ČSL. Takže z tohoto pohledu si myslím, že je úplně jako bezpředmětný, aby jsme se tady bavili o tom, co bude po 23. září. Myslím si, že do té doby, na tento rok, máme schválený rozpočet, máme schválené investiční akce. Pokud jde o plány, například je a Adise, tam si myslím, že už by mělo být ještě před volbami vlastně jasno, nebo ten návrh, ten vítězný návrh. A pak samozřejmě, jak říkám, rada města, zastupitelstvo nové vlastně bude rozhodovat o rozpočtu na příští rok a o těch dalších letech, co budou priority. S tímto postojem ale nesouhlasí bývalý ekonom města Václav Dvořák. Podle něj městské investice plánované v současné době budou dobíhat ještě rok až dva po volbách. To, co se teď naplánuje, to se bude dělat za rok, za dva. Prostě takhle to běží. A když pan Brušík plácne takový nesmysl, že má cenu se zabývat investicemi jenom do voleb, tak je to jenom projevem té zoufalé, nevím, jak to říct, amatérské beznaděje, nevím. A v tom před půl rokem schváleném
střednědobém rozpočtovém výhledu je na investice ročně plánováno něco kolem 200-250 milionů korun, ale vemte si, jen ten akvapark spolkne dvouletý limit na investice. Z velkých městských investic tak zatím vedení města oznámilo pouze podepsání smlouvy s firmou Metrostav na stavbu parkovacího domu u autobusového nádraží, zahájení rekonstrukce Prokopské ulice a zhruba v polovině července by se měly otevírat obálky s nabídkami na rekonstrukci bazénu. S Příbrami Radek Ctibor. Kvůli covidu se v minulých dvou letech nemohla uskutečnit celá řada kulturních, sportovních či společenských akcí. Jejich pořadatelé se nyní proto tyto dluhy snaží napravit. Jedním takovým restem byl i koncert připravovaný pro obyvatele domova seniorů na Březových horách. Ústav Antonína Dvořáka pro kulturní život seniorů připravoval realizaci tohoto koncertu velmi dlouho. Uskutečnit se mohl až nyní, v době, kdy již není omezeno společenské setkávání. Skladby Wolfganga Amadea Mozarta, Johanna Sebastiana Bacha, Antonia Vivaldiho či Jakuba Jana Ryby a dalších přijeli na Březové hory zahrát a zaspívat sopranistka Kristýna Kůstková, houslistka Lucie Sedláková-Hůlová a Ondřej Valenta, který hrál na čembalo. Koncert, který se uskutečnil za podpory města Příbram, v Parném odpoledni vnesl svěží vánek do všech prostor domova a naplno si jej užívali jak samotní seniori, tak i zaměstnanci domova, kteří se také přišli zaposlouchat do nádherných tónů klasické hudby. S Příbrami Radek Ctibor. Diváky o druhé poliklinice. My jsme obvolili na kraji o to, aby na druhé poliklinice bylo zřízeno pracoviště pouze pro zdravotnickou péči. Mluvilo se o tom, že město vymění se Středočeským krajem, jemuž ta druhá poliklinika patří, za hornický domeček. To se kraji nelíbilo. My jsme se dotazovali našich kolegů, kteří pracují na kraji, jak by to šlo udělat, co by jsme pro to měli a mohli udělat. Bylo nám řečeno, že druhá ten hornický domeček není adekvátní ke směně, takže jsme vymýšleli, co bychom mohli, nebo co by se dalo nabídnout, co by město mohlo nabídnout. Tu druhou polikliniku padla řeč na obchodní akademii, o čem jsem s panem starostou Konvalinkou mluvil. Bohužel nestalo se tak, tak druhá poliklinika pravděpodobně přejde do soukromých rukou, ale i tak se budeme zasazovat a všechno spěje k tomu, že by to tak mělo být, že druhá poliklinika bude stále pouze
jako zdravotnické zařízení, což my teda pro Příbramáky chceme, je to důležité. No a ta druhá věc, o které jsem chtěl informovat, je, že jsme na základě diskuze na posledním zastupitelstvu, kdy pan starosta říkal, že nejsou peníze z kraje pro, a teďko bych to řekl správně, pro domov seniorů Centra sociální a zdravotních služeb města Příbram, kde se dotazoval na kraji finanční prostředky, tak my jsme taky tedy vyvinuli síly směrem k tomu, abychom oslovili jsme náměstka Pavlíka a paní hejtmanku, aby se pokusili nějaké ty prostředky sem do Příbramy pro toto centrum získat. Takže to jsou dvě takové věci, které jsme si říkali, že by Příbramáci měli vědět. Už máte sestavenou kandidátku za ODS na blížící se volby? Tak samozřejmě, že máme. Kandidátka je hotová, je předaná. A ještě jsme, já vím, kam ta otázka si směřuje, je to proto, že většina těch příbramských stran, které hodlají kandidovat do komunálních voleb na podzim, tak už ukázalo své kandidátky, nebo ty hlavní, ty první, těch prvních pár kandidátů. My jsme tak lehce jenom ukázali, ale my vyjedeme s kampaní během léta nebo až v září, protože lidi mají teď plný starosti, i úplně jiný starosti, těší se na dovolený a co bylo před prázdninama, bude zapomenuto a vyjdeme včas, vylezeme včas s tím a nebojte se. Já vítám v trošku netradičním cynikově podcastu, který je dneska na výjezdu na Novém Rybníku, ředitele sportovních zařízení města Příbram Jana Slabu. Dobrý den. Dobrý den, rád vás vidím. Pane řediteli, já se vás musím zeptat hned z kraje. Sportovní zařízení města Příbram, to je de facto jedna, možná dokonce největší příspěvková organizace města Příbram. A já mám takový pocit v posledních letech, že když město si s něčím neví rady, tak to vrazí Slabovi. Takže vlastně ta organizace trošku jako nabývá a nabývá. Jak se vám to třeba daří zvládat, nebo myslíte si, že ty sportovní zařízení ještě mají co pod sebe přijmout, protože naposledy tuším to byl Grany? To je těžká otázka. Ono to zní hrozně hezky, že když se něco nedaří nebo něco je navíc, že se to dá Slabovi, ono to až tak jako o mě není, se přiznám. Takže v té první řadě musím říct, že ono je to hlavně o těch mých kolezích, který mají z mého pohledu jako enormní kvality. A současně s tím jim musím za to poděkovat, protože bez nich by to nešlo. A to, že nabíráme nové služby a ty areály, tak já spíš to jako vidím jako takový logický vyústění jako všech těch souvislostí dohromady, protože vlastně my máme poměrně širokou škálu od těch služeb, které poskytujeme a bohužel ty, nebo bohudík, to nevím, jak se to položí, ty odbory takové jako možnosti nemají jako my. My jsme poměrně jako dynamická skupina osob, která se mezi sebou našla a rádi děláme ty věci. A nemyslím si, že to je spíš tak, jako že by nevěděli třeba co s tím, ale je to poměrně jako těžký uchopit, když máte omezený ty možnosti. My až tolik omezený nemáme, jako třeba ty různý odbory, ale je to těžký, přiznám se, z pohledu toho, protože za každou kvalitní službu nebo za každou věcí, kterou chcete dělat kvalitně, tak musíte mít kvalitní lidi. My máme hodně kvalitních lidí, ale taky proto, aby jsme udrželi ten nastavený rámec, tak potřebujeme další kvalitní lidi a v dnešní době je to poměrně komplikovaný. Ale je to tak, že ve své jednoduchosti nás ta práce baví, tak si snažíme dělat na maximum a když se nám něco podaří, jsme za to rádi, ale nemyslím si, že děláme všechno jako nejlíp ze všech. Taky jsou věci, které se nepodaří. Jasně, ale třeba u toho granitu, dejme tomu, tak je tam možnost toho lyžování, tak že to pod to sportovní jasně. Jako spadá. Že? Nový rybník, sportovně relaxační areál, jasně. Ale třeba prvek, který se mi tam jako úplně neštimoval, tak je junior klub. Jo, to je de facto trošku jako mimo rámec té vaší působnosti.
Jak vy třeba dneska vnímáte to, že spravujete ten junior klub a jak podle vás funguje? A jestli by třeba neměl přejít pod celý městský kulturní středisko? Já vím, že je tam trošku problém s tím občerstvením a tak dále, ale přece jenom je to vlastně takový hybrid, kdy vlastně jednu budovu spravují dvě organizace. Tak, ta spolupráce, tam si myslím, že z pohledu těch kulturních akcí poměrně funguje. Největší problém toho provozování junior klubu je v tom, že vlastně my máme strašně moc zázemí spolupersonálního i technického pro údržbu těch budov. Městský kulturní centrum tohleto zázemí nemá, takže proto jako logicky z toho vychází to, než aby městský kulturní centrum mělo jednoho, dva údržbáře, elektrikáře a řešilo to, nebo město, tak my přeci jenom díky té krátké vzdálenosti z toho areálu Nového Rybníka, tak jsme schopni poměrně rychle odstranit závady nebo rozvojový mnohem rychleji a snadněji, než třeba by to mělo to městský kulturní centrum. Faktem je to, že vždycky, když jsou dvě skupiny na jedné budově, tak vždycky jsou nějaký problémy a to jsou provozní, kterými poměrně často jako rychle a flexibilně odstraňujeme. Ale ten nastavený systém je vlastně z toho důvodu, jak jsem pochopil, aby personálně spolu údržby, oprav, revizí a tak dále, nebo zatěžkávané město a městský kulturní centrum. A pak tam jsou takové ty věci, že vlastně my jsme tu budovu, jako ten facility management, tak jsme podjeli pod to naše. To znamená, ať jsou to revize, elektro, tak spadají pod naše smlouvy, které třeba nebyly navyšovány ani kvůli tomu. Takže úspora nějakých financí tam v tomto pohledu je, než aby to spadalo pod to město. A potom je tam taková ta věc v tom smyslu, že vlastně městský kulturní centrum tam dělá tu náplň a my děláme tu údržbu. Ale asi logiku věci by dávalo, aby to dělala jedna organizace. Ale v současném nastavení financí a personálu to nedokážu představit, se přiznám. No, když jste nastupoval před lety, tak to byly hlavně teda plavečák a zimák, že jo? Případně ten Nový Rybník. Ale dneska de facto jste trošku i hoteliér a hospodský. Tak jak to vnímáte? Tak já za 2-3 měsíce budu mít 5 let v organizaci. Musím říct, že těch 5 let jsem zestarl asi tak o 40 let, ale to říkám s takovou nadsázkou, ale nicméně, jak to vnímám? No vnímám to tak, že práce mi stále baví, stále je čeho dokazovat. Svou úlohu hraje nejenom to mužský ego moje, ale hlavně tam hraje tu roli ty kolegové. Takže bys to neměnil? Já bych neměnil v současné době, to se jako přiznám. Ale faktem je to, že přesně jak říkáte, když jsem nastupoval, tak to byl plavečák. V tehdejší době ještě se řešilo, že vlastně na plavečák se udělá samostatná organizace a bude většina SZM. Tehdy pak nakonec se z nějakých důvodů rozhodlo, že to zůstane a byl to vlastně zimák a vlastně rozdělaný v nějaký druhý, třetí fázi areál Nového Rybníka. No a od té doby jsme ušli poměrně dlouhou cestu. Ať už z personálního navýšení, objemového, tak i finančního z příspěvku, ale i z těch služeb. Vlastně dřív SZM v tom začátku, mým začátku, tak dělalo možná, jestli nebudu daleko od pravdy, 18, 20, 25 služeb a teď jsme třeba na 40-50 službách prodaných a ten rozvoj byl obrovský. A já to vnímám tak, že jsem hrozně rád za to, co za náma stojí, ne za mnou, když já jsem ta špička toho ledovce, ale celý ten ledovec je pode mnou, to jsou ty moji kolegové. A jsem hrozně za to rád a jsem rád i za ty chyby, které jsme udělali. A vnímám to tak, že až jednou nebudu tam, kde jsem, tak až půjdu toho Nového Rybníka, tak něco za náma uvidím a to mi dělá radost. To znamená i to, že máme nejenom ve středních Čechách, ale v jižních Čechách i střediska, tak nás to úplně nezatěžkává. My se s tím snažíme vždycky nějak poradit. Ale vnímám to vlastně pozitivně, nevidím to jako nic negativního. I když vždycky, když je ta první myšlenka, jakoby co s tím a jsou ty brainstormingové jednání, tak se hrozím toho, kam až to dojde. No to byl třeba případ Granitu, že jo, který vlastně to byla taková, řekněme, skoro hurá akce, kdy na jednu stranu teda tady byl nějaký záměr tu budovu prodat soukromníkovi a do toho vy jste vlastně vstoupil s takovým, řekněme, nápadem z čista jasna, že si to vezmete pod sebe a zkusíte to provozovat. Tak máte půl roku sezóny za sebou, tak jak to hodnotíte, jak to vidíte, mělo to smysl nebo naopak nemělo? Těžká otázka. Jestli to mělo smysl, tak já jsem vždycky tvrdil, že to budeme vidět tak po roce a půl až dvou letech, až opravdu projedeme ty sezóny, protože jako byla první zimní sezona po covidu. Z toho nic moc jako nemůžete usuzovat. Takže to je jako na jiných, který to musí poznamenat, jestli to bylo správně nebo špatně. Za mě, když to hodnotím, tak nám se
podařily 2-3 věci. První věc byla ta, že jsme měli štěstí na to, že radnice nakonec byla poměrně vstřícná k tomu, když už to provozovat, tak to provozovat s nějakou úrovní. Takže tam se nám podařilo udělat poměrně zajímavou, hezkou investici, to jsme i společně tam spolu hodnotili, takže to jsem moc rád. A když vezmu ten provozní stránku, tak je tam velký kvitování v tom, že se to posunulo z té doby toho 19. 20. století do toho 21. století, že ta doba je někde jinde. A i ta návštěvnost to ukazuje. My jsme ten leden, únor, březen měli poměrně jako vysokou návštěvnost. Z pohledu procent to bylo nějakých 45% v průměru, což když do toho počítám i v týdnu pátek až, nebo pondělí až pátek, je to super. Teď čekáme, co udělá to léto, ale když bych měl nějak hodnotit a měl bych mít nějakou škálu 1 až 5 jako ve škole, tak já bych nám dal takovou lepší trojku nebo spíš 2 minus, protože se učíme ještě horský středisko, no. Takže jsme se učili a učíme se i gastro a areál Nový Hrobníka a plavecký bazén, tak i tady, ale myslím, že máme nakročeno dobrou cestou, pak když nepřijde další vlna covidu nebo další válka. Nicméně opozice kritizovala SZM v minulosti nebo ještě nedávno, že nabobtnává, že de facto je to právě organizace, která se neustále rozšiřuje. Na druhou stranu vlastně vy jste jí tím granitem vyšel tak trochu vstříc, protože de facto oni taky nechtěli, aby se ta budova prodávala. Tak je dneska trošku, řekněme, mezi váma už smír, mezi opozicí a SZM, nebo mezi Janem Slabou a opozicí, anebo je to furt tak, že jako dobrý granit nám zachránil, ale stejně ho budeme kritizovat za to, že se mu rozrůstá organizace? Já se teda přiznám, že jsem nikdy neměl jako problém s někým z zastupitelstva, ať už z opozice nebo z radnice. Já jsem vždycky se snažil být apolitický v té práci, protože potom stejně jediný, kdo na tom bude trpět nebo bude vyhrávat, jsou návštěvníci na našich střediskách, takže mě ta politická příslušnost je tak trošičku cizí. Takže já jsem nikdy žádný svár necítil. To, že jsme byli kritizováni za to, že bobtnáme, tak to samozřejmě, to s tím jsem konfrontovaný byl. Já jsem se to snažil několikrát vysvětlovat, že když v areálu Nový Rybníka z nula služeb prostě vznikne 6-7 nových, tak nedá se to dělat prostě furt s jedním člověkem, jo. A nedá se to dělat i na takový kvalitativní úrovni. Takže je to o tom, že jestli chcete nějakou úroveň, musíte mít i kvalitní lidi, ale musíte mít i ten dostatečný počet těch lidí. Já vždycky tak jako, nechci říct provokativně, to vůbec ne, ale s takovou mírnou nadsázkou já tvrdím a stojím se za tím, že my ještě jako personálně nejsme z takových 10-15% zajištěný. Jo. Je to vidět na tom, když přijdete na jakoukoliv akci, tak myslím si, že v podobných typech provozů, tak jak jsou, tak vedoucí neprodávají párky v rohlíku, jo. Nelítají tady, nezapojují elektriku a já nevím co všechno. Takže já si myslím, že my bychom ještě jako fůr lidí potřebovali, proto aby jsme dělali ještě v té kvalitě, ke které jakoby dohlížíme. Ale to, že bobtnáme, no tak jasně, za 5 let prostě o 6-7 budov nových, o 25-20 služeb víc, tak tohle bohužel nemůžu dělat s 55-60 zaměstnancima. No. Nicméně, nevím, jestli jste zaznamenal, ale po té sociální sítě samozřejmě, kde se ty názory objevují asi nejčastěji, tak se tam objevují názory, že tady v bistru je 5 lidí a přesto je tady vždycky strašná fronta, že jakoby nestíhají obsluhovat ty lidi, tak jde s tím něco dělat, nebo je to vůbec možný to nějak změnit? Tohle to je takovej trend, já teďko nechci, abych zněl nějak jako negativně, já mám poměrně aktivní manželku, my toho si zdíme jakože fůru, jak během léta, tak během celého roku a já mám takový pocit, že některý jako návštěvníci toho areálu jsou takový v tomhletom nevyspětatelný v tom, že si myslí, že jako přijdu a hned musím všechno dostat. My nejsme provoz mekáčovýho typu, kde máte všechno předpřipravené a do 2 minut prostě odevzdáváte za prvý. A za druhý si myslím, že ten průběh těch 3-4 let, co to provozujeme, takže to šlo jako extrémně nahoru. A to, že tady je fronta, tak ta tady bude a já jsem vlastně za ní rád, protože to znamená to, že ty lidi si jdou ty věci koupit, evidentně jim i chutná a je to vidět na těch tržbách, které jsou. Budou samozřejmě lidi, kterým to chutná nebude a ta fronta jim bude vadit. Ale tak jak to vnímám, tak furt se snažím jít kupředu. Jedna kasa, dvě kasy, ten provoz se zrychluje.
Takže já si myslím, že jsme ušli velký kus cesty. Myslím, že ještě někde se to jako vyladit určitě dá, nejsme bezchybní. Ale to, že prostě jsem ve frontě 5-10 minut, tak je to přijde jako normální, se přiznám. Jo. A mám pocit, že trošičku i po tom covidu jsme se na ty fronty jako odvykli, všechno přišlo přes internet. A já to jako významný problém nevnímám. Na druhou stranu, když někde čekám půl hodiny, tak mě to taky nebaví. Jo, ale důležité jakoby rozlišovat v tomhle tom. Takže určitě se budeme snažit furt jet v tom, aby lidi co nejmín čekali, a některé věci se ovlivnit nedají, protože jsme na fůru věcí přišli na čerstvou stravu, takže děláme to z čerstvého, ne z polotovaru, takže tam samozřejmě ta příprava taky trvá malinko díl. Pak takovým tématem, který vás provází vlastně celou tu dobu, co tady jste, tak je rekonstrukce plavečáku. Věříte, že se vůbec začne? Já tomu věřím, protože kdybych nevěřil, tak myslím si, že jsem ještě ten poslední, který tomu jako možná věří, ale ono už jako není moc cesty kam jít, jo. Takže tak, jak to jako zpozdáli sleduju, protože to výběrové řízení dělá město Příbram, jsme přizvávaní k nějakým dotazům, otázkám, tak já tomu věřím osobně, jaký bude ten výsledek, tak to se doufám říct, že je nevyspytatelný jako v každém. Tak mluvilo se o tom, že se začne teď na prázdninách, tak jak to vypadá? Je to reálný, že zatím teda plavecká výuka probíhá, že lidi chodí, ale vy teda pracujete na tom, že teda zavřete, řekněme, od července, aby to bylo připravené pro tu stavbu, nebo je to tak? My máme asi 4 plány, se přiznám. Jo, ty plány jsou a ty se vlastně vyvíjí s tím, jak se vyvíjí to výběrové řízení. Vzhledem k tomu, že do toho výběrového řízení chodíš na tím otázek, tak možná to ve stovkách jako dotazů, musí se výběrové řízení prodlužovat, tak víme to, že v červnu zavírat určitě jako nebudeme. Takže my jedeme ten plán do konce roku a prostě máme v tom ty fáze, kdy můžeme zavřít. My jsme schopni zavřít téměř kdykoliv, komunikujeme to i s našimi zaměstnancema, komunikuje se to i mezi radnicí a náma, ale já teď nejsem připraven v tom, že bych v červnu zavíral. A to říkám i s ohledem na to, že připravujeme venkovní bazén, že ho budeme provozovat. Jasně. Když se ještě zastavíme u toho bazénu, tak tam zaznívají, ať od veřejnosti nebo i odborné veřejnosti, připomínky typu, že je špatně, že se nedělá celá budova, protože sportovní hala má výjimku, že jo, nemá vejšku na volejbal, nemá doběhový plochy na házenou. De facto, jak já říkám, tam jediné, co si tam dá dělat bez výjimky, tak když si tam ty plešatý v tom ringu vyrážejí ty zuby z huby. Jinak všechny ostatní sporty musí mít nějakou výjimku. Takže proč se neopravuje i ta hala, i ta sportovní hala? A další věc třeba, že tam jsem zaznamenal, že na tom bazénu příliš vysoká střecha, že kdyby se snížila nad tou částí, kde je teda přímo ten bazén, že by se vytápěl menší prostor, že vlastně by nevadilo, kdyby ten dům byl jakoby seklej, podobně jako je třeba junior. Tak jestli tohle to třeba vnímáte stejně, nebo jestli se s tím ještě třeba dá něco dělat? Dvě otázky. Ta první otázka kolem sportovní haly, tak ta byla tuším rekonstruována v nějakém roce 2004, poměrně za hodně financí. Tam se nedokážu představit, jako, že by se to mělo nějak rekonstruovat. To, že to má blbý rozměry, to je holý fakt. To s tím asi už nikdo nic tyko neudělá. Ale to je zase další zase jako jiný problém toho, že město Příbram potřebuje další druhou, třetí sportovní halu. To je taky holý fakt. Takže tam si myslím, že významný je to hlavně, že na tou sportovní halu se opraví ta střecha. A pak je taky věc, kterou jako málo kdo vnímá, že vlastně veškerý střeva, ty technologické elektrika, vytápění, voda, tak je společný. Takže vlastně i když jako vizuálně se v té sportovní hale nic nestane, tak ale furt z pohledu těch technologií, tak vlastně projde úplně kompletní rekonstrukcí, jo, díky tomu bazénu. Takže to je ta první část otázky. Ta druhá, já se přiznám, že nejsem úplně jakoby technolog, stavař, abych jako dokázal rozhodnout relevantně o tom, jestli snížit střechu, nesnížit střechu. Vím, že se řešilo, že vlastně se snižuje střecha nad tím malým bazénkem, že jo? Tam by se jako měla snížit, aby se udržela ta nižší teplota. Tohleto je to i o tom, jestli se tam budou pořádat nějaký závody jako teďkon, tak asi ta světlá výška stropu je taky trošičku jinačí. Ale přiznám se, že tohleto úplně názor nemám. Samozřejmě se ještě objevují i názory, že možná, pokud se nezačne tentokrát, takže by bylo možná od věci, nebo nebylo od věci, začít vlastně úplně znova od píky. Udělat znova anketu nebo nějaký referendum, protože přece jenom už to nějaký miliony stálo, že jo, na ty různé studie a tak dále. Ceny narostly, že jo, říká se, že předtím to mělo stát 400 milionů, teď to bude stát 420, ale je to o třetinu ořezaný projekt. Tak jak se na to díváte vy, kdyby se začalo po volbách, řekněme, od píky znova, vlastně úplně od nuly?
Já si myslím, že to nejhorší, co se může stát. Jo, já vůbec tady s tím názorem jako nedokážu žít, ani se s ním zžít. A já si upřímně myslím, že kolem toho už bylo tolik lidí, a nemyslím jenom jakoby z vedení města od pana Švendy až po všechny ostatní, ale i tolik projektantů a všeho. Kdyby bylo lepší řešení, tak už se najde. Řešilo se i řešení na Zelený louce a tak dále. Takže si myslím, že za těch 8-9 let nebo jak dlouho se to řeší, tak už by to lepší řešení se jakoby našlo. Začít od píky znamená to, že ta budova dožije do roku dvou max. Jí dáváme a to ještě teďkon díky tomu, že to přemluváme a že ta údržba je enormně jako zvýšená až spodu financí a personálu. Takže nedokážu si to představit, že by se začalo od píky a beru to jako to nejhorší variantu, která by mohla být pro ně. Pak se také mluvilo o zimním stadionu. Mluvilo se o tom, že se sem vrátí hokej, byly velké plány, hrál tady Jágr, byla tady reprezentace, nicméně přece jenom ta návštěvnost té haly je furt, řekněme, malá nebo mizivá. Já jsem teď viděl nedávno na tady domácím turnaji, který teda byl de facto úplně prázdný. Tak co s tím se dá udělat? Co se s tím dá udělat, aby na ten zimák lidi chodili? To je docela jako hezká otázka. No. Ono víc si myslím, než mi za ty 4 roky se jako pro to udělat nedá. Za prvý, nasypalo se tam strašně moc peněz od rekonstrukce střechy po čpavkový hospodářství a všeho, rozšířit ty hodiny. A ta návštěvnost je o tom podle mě vždycky místním klubu. Já si myslím, že HC Příbram před 2-3 rokama zvolilo poměrně jako dobrou cestu dostat tam tu druhou nejvyšší ligu nebo třetí nejvyšší a druhou ligu. Takže tu hraje, měli poměrně i hezký výsledky, že třeba ta návštěvnost té letošní sezóně byla vysoká, nad 1000 lidí, 1200 lidí. Těžký je hodnotit to v době covidový, kdy prostě sem nemohl chodit nikdo. Týká toho zimáku, tak tam se nám podařilo 4-5 velkých akcí od toho roku 2018, kdy tady byla reprezentace Česko-Švýcarsko. 18 reprezentace muži, 16 ženy, Jágr s Plekancem tady byly, jako poslední ty 20 ten turnaj, který jsi zmínil. To jsou jako hrozně hezký akce, který prostě ty lidi bohužel nenaštěvují. Já se přiznám, že nevím proč. Mě to osobně mrzí, protože jsem taky hokejista, takže mi to jakoby mrzí. Určitě by si ty akce zasloužily větší propagaci, to jako 100%. Problém je ten, že veškerý práva drží svaz a ten vás ničemu nepustí, takže my i fůru věci jsme dělali na vlastní triko. Ale myslím si, že tak, aby ta návštěvnost byla vyšší, tak se tady musí hrát jako ještě vyšší liga, než je. Ta současná, tak ta vám přitrhne maximálně 12-15 lidí, to je jakoby super. Na mládež vám nikdo chodit nebude a je to pak o těch akcích, které se dělají, reprezentačních, a to jsou třeba věci, které žijete rok a půl roku dopředu, no, a to je vždycky jako nevyspětatelné. No, poslední otázka. Jste vlastně, jak jsem říkal, ředitelem de facto největší příspěvkové organizace města. A samozřejmě asi nebudete až do důchodu ředitelem SZM. Tak co dál? Třeba budoucnost komunální politice, uvidíme vás někdy? Já doufám, že ne. To je taková hodně radikální odpověď, ale úplně jednoduše, k mojí práci politika patří, protože nejsvrchovanější orgán zastupitelstvo je vlastně mým nejvyšším nadřízeným. Mám přímýho nadřízeného, teď jsem v gesci pana starosty, takže ta politika mě provází tou prací, to ať budu chtít si hrát na cokoliv, tak vždycky ta politika tady bude. Nicméně já se přiznám, že můj budoucnost tam nevidím. Teďkon dneska, nevím, kolikátýho teda je, tak dneska tady nevidím. Ať už komunálně, ať už vyšší. Nemyslím si, že jsem ta osoba pro politiku, necítím se tam a já radši budu v tom procesu s těma lidma, než v té politice v současné době. Děkuji za rozhovor. Já děkuji moc krát. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti.
Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli a nebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz. Nej.cz si užijete třeba rychlý a spolehlivý internet na optické síti. Nej.cz.